Já estou a dar. Dá-me 5 por skill. O Igime se isso é para nós na ilha aqui. Se agora vai ser para muito sete e não está que se isso. Ale, uvidíme. Takže stream startuje a my se na to podíváme. Máme kluky na TSku. Halo, halo, slyšíte mě? No jasně. Jo, jo. Tak, chlapci, hrajete něco nebo ne? Momentálně. Kámen. Kámen. Čekáme. Kámen. A kámen tady samozřejmě taky není, jasně. Vejdu se tam nebo ne? Hosta má stepy, kde pak máme stepyho? Jsem tady, ale mám nastoupeno, takže mám asi propel, co? Jak chcete? No pojď. Já nevím, ale kde seš? Já jdu na Pepu. Štěpí kormy. Vážně, Klárku? To má zase ústy, víš? A já mám im stepy. Chápeš to? Tak... A já mám im stepy, jo, všimněte si, že mám luxusní ploutvičky. Červený tričko, I love skill. Je to buzeranský, já vím. Malo prostě, bylo to tam k dispozici. Lucky pointy na ty midlabem, hele, ty mi nepotřebujeme. Ty mi vůbec nepotřebujeme. Jo, zapal stream. Jo. Tak. Týpci... Oni mě neuslyší. Jakmile já to nebudu mačkat, tak mě neuslyší. Prostě, když to zmáčku. Tak, přátelé, já nemám co pít, co já budu pít. Nemám kafíčku. Ale já tě slyším, Peťo. Cože? Ty říkáš na streamu, že tě neslyšíme, ale já tě slyším. Kecal jsem. Mě nedošlo, oni mě sledují. Kaudeří. Tak. Musím se trošku rozcvičit, vole. Tak. Tak pojďte smradit. Tak jak to jde? Co si prostě... Kdo... Co ti udělal? Co ti udělal? Zab ho. To by se ti hodilo, co? Tak jde to vás ne, ale tohle je to nejhorší na té hře. Chci čekat, až někdo doleze. A co je to? Šílený. Šílený. Povídejte něco. Bolí mě příško. Už není odsom, bolí mě příško, asi se půjdu vysrat. Tak to jsem si ještě nepotřeboval. Pěťo, už není odsom, už si tu už se nemůžeme pomlouvat. A jo, to si celý ty, viď. Je to kauber. Čili ne to, to upozornění, kurva, nefunguje. Jaký? Na čo? Kde vysíláš, vole? Nevím. Nevím. Ale v kuse mi to načítává, vypíne to. To je... Chybu asi já. To bude u tebe, to je připojení. Tak mám zapnutý YouTube, mám zapnutý hru TeamSpeak, Discord. Na co máš zapnutý YouTube? Na vesničky. Aha, no tak čemu se divíš, víš kolik žere Google Chrome? Peťo, pošli mi to. Co? Link, vole. Link? On chce pingnout. Postry. Tak moment, já ještě pošlu link. Kde to máme? Tady, kde jsme? Tady. Už to vidím, průser. Průser. Průser, protože já mám nastavený role, že to řek. Ne, není to taky průser, ale... Co jsem to dal, tyvo, jsem idiot, řídící panel. Já to musím změnit, tyvo, na to mám i role. Nebo ne? Pávno.
to by mělo být. Přehozeno máme. A pošleme i u týpkový odkaz. Doufám, že to bude fungovat takhle. Proč redirect? Tyhle, co to je? Jste za klauni? Tak. Je. Ty král, tady. Do prdo. Ahoj Tome, já tě zdravím. Tak do Tajsko, jo? Jo, tak jasný, jo. Ale na tom byl nejlepší, nebo největší byl, když jsme dělali toho Hanze, jo. Potom, když už je toho moc, už se to jede zase na jinýho, už to není takový s tím Hanzem, to byla prostě prdel. To bylo prdel. Mám dát, aby mi to šlo upozornění. To jsem se, follow. Follow. Nebo srdíčko tam je, já nevím, jak u koho. Sledovat, cokoliv. V mobilu tam máš srdíčko a z počítače a tuším follow a vedat toho srdíčko. Jo, musí být zelený no, prostě. Jak, já mám bílý. A keď nemám ten srdíčko, tak iba obrys. No ale ono má zelený, protože nemá follow. A keď nemám follow, tak má iba obrys srdíčka. Jo? Bílé. Tak ať to zkusí, uvidí. Plné bílé. Budem střílet. Ty se koukaj. Já ty píši na Discordu zase. Teď si sem dá poštářek? Počkej, tak pojď. Uuu, tak pojď. Tady. Pojď. Byla no. Hele, mladě se mi zbudil. Tak pojď. Ježiš, promiň. Tak hači, haj, tak. Dobrý. Uhu. A Foxino dal follow. Máš to tam, Pepo, díky za follow. Ten Travolta tam. Už to dohrálo. Chceš koukat? Tak, Maďas bude koukat s náma. Ahoj Rafíku. Hele, ještě nemáme nastoupeno, já se tam jdu teda podívat, jo, na ten Discord. Ale běda vám. Běda vám. A vy jste blbcí, ty vole. Vy ptácí, vole, já zrovna streamuju, vole, vy ptácí. Tu zelenou, to si maloval ty, jo. Ahoj, vítej v naší. Jo. Vy jste Edove, ty vole. Co jste to tady vyrobili, ty vole? Čeká. Ale on to vidí, veď. No, protože je offline. Co? Ne, tak on to teprve uvidí vlastně. Jo. Ten vám dá, ne, díky, já nechci být prusér. Ale já jsem na streamu. Jsou Edové, jsem tady, jsem zpátky. Tak co je, na co se čeká zase, ježiš, on tu nikdo není. Já už viděl, že nastupujou tyhle, tak pospíchám. A ono, pat. Vidíš to? Čau. Chceš tam vidět vůbec? Moc ne, viď? Počkej. Vydrž, já tě tam šoupu, počkej. Já tě tam vidím. Chceš tam vidět, ne? To víš, takhle. Můžeš vidět tak. Nebo ne? Top elite. Já vím, Tobíku. Já vím, že jsi tady. Co budem dělat? Hele, co tady budem dělat? Co budem dělat? Budem střílet. Střílet? Ne. Víš? Ty se vyspinkal, dobrý. Jo. Zhruba 2 hodiny spal?
Dá, nech je tam, zatím. A tak se to nepoužívá. To si děláš prdel, Tome. Ty vole, teď zrovna přijde, jo. Teď zrovna přijde, když to snad ne. To jí nedaruju, to jí vyřeď. Ale důležité je, že máte zhodný chlapec. Co? To nevadí. Vyřiď teda Teresce, že se na ní. To se má, já taky. Malinko zlobím, že přišel, když jsem odešel. Teď jsem začal streamovat a teď už teď na Discord chvilku nepůjdu. No. Možná když bude pauza, když dohrajem nebo tohle, tak tam přijdu. Jo. Ale měla přijít dřív, že jo, tyjo, tam byla zábava, jak... Tyjo, úplně mi volala huba, jak jsem se chystal. Tohle až půjde na stream, tyjo. Bude zajímavý. Oh, lala. Já nemám nic kvítí tady. Kde? No to tam toho moc není, ale. Ani čaj tam není. Bude muset pro něco dojít. Já pak něco přinesu, jo? Tak co je, bando? Tak jak? Halo, Rafiku, mě do vás, mě do toho netahej. Nebude. Mě do toho netahej. Vážně? Že bych se tam zašel podívat, tak na chvilku jenom, ale jenom na chvilku, jo? Se podívám, co se to tam děje. Tam nikdo není. Nikoho nevidím, nikoho neslyším. Halo, halo, halo. Všichni, vidím tři Jacky, vole, tak... No sláva. Ahoj, my jsme děti. Počkej, to byla jako Rilly? Ahoj Lorde, zdravím tě. To je jako fakt? To byla Tereska? Nevadí, Teresko, já tě slyšel. Ale já stejně týdu na... Ty moje, poslouchej mě, s tebou mluvím. Tome. Hele, já něco odstreamu a pak se vrátím zase sem, jo? Tak ať tady dneska spínkat nejde, pak si pokecáme. Pa, pa. Jsem starší než on, děláš si prdel? Ty jsi babulák. Je, tady je to prázdný. Hej, kam šli? Haló? Nemá si jako kliknout. Já? Mhm. Já určitě ne, já nemám ani ready na to švizdu. Právě si se priznal, odiš kvůli tebe, nemá si ready. Jo, a ty jsi dusnej. Máš to. To je viď. Čau. Nezačíná to, nehraje to, nikdo tam nejde. Proč tu nikdo není? Tome stejně... Tome stejně jsem tě... Stejně jsem tě poznal. Ano. Až v 7, jo. Za chvilku, za půl hoďky. Dáme jednu hru a... Půjdeme na to, jo? Ahoj Korny, zdravím tě, ahoj. No chtěli jsme jí dát skill, ale nemáme manča, který by šel proti nám. Prošel kurva, já hladám ty vole. Ne, hele, jenom chvilku, jenom kvůli klukům, ale když si všimneš, tak si všimni, že seš tam tak. Co vás bojí, jo? No, já jsem zadušil sama maký kol hned. Já myslím, že se tam vidíš. Jdeš tam, no? Co? Říkal jsi něco? Ty vole. Ty vole. Ale jestli někdy někdo ty vole, tak vlezem na boty a bude poprv. Hold. Tohle mi fakt jako
Vej, tady koukáme jak do zemu, vej. A nikde nikdo. Nebo hledá někdo? Hledá někdo? Jo. Jakou? S tím největším KDčkem. To je super. Čekaj, nekyknu mě? Nekyknu i vás. Jinak půjdem střílet, jak se to jmenuje? Co to single? Ne. Co ne? Kde jsou ty vole Poláci vybrdaný? Vždycky je tady jak nasráno, vole, ty tady není, jo. Tak zkuste změnit mapu nebo něco. Peťo, celkovo by se na 5 je tu velmi málo věcí. Jo? Na 5 jsem našel zatím asi 4. Ostatní jsou buď AFK, alebo jsou tam dva. Ne, pozdraví tě Korny, a on asi kouká Korny. Tak ho pozdravuji. Taky tě zdraví. Ty vole. Já jí té doba. Aaaa, první, pojďte. Legion the Hero, no jestli nebudu netáhnout zase, počkej. Tam je neuteču? Na co? Na co máme kliku? Teda, já hlavně. Legionáři, vole, kurva. Hele, půjdou. Čuhu, 4hvězdičkový frajer. A další hvězdičkový frajer. Scanner, je. No, budeš slavnej, blbečku. Ty ringre, vole. Je. Ale to je on. Co on je? On je moderátor. Moderátor. Vyházet, no. Ne, ty vole, buď rád, že nikdo vůbec slyšel. Ty vole. Ano. Tak to budu hlavit. Co pak? Já se pozdravu, Arigra. Máš nebo co? Tudle? A čo ja s tým? Tu předškoláka, jo? Ne, mám tamhle to. Tebe snímá, skenera, vole. Zatlučem ho. Co chceš? Zelenýho. Jo. Jo, zelený zmáčknout. Tak to řeknu, ne. Máš to tam? Já mám ready. Ne, já jsem ready. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6, 6, 7, 7, 1, teď. Proč odpočítáváš? Kliknem, ne? Ale houbele, spoustu ty obdírat, že vůbec někdo přišel. Už má. Ale má. Jsi jenom nastavoval iBota. Na alt. Počkejte, to tam proskenuje celý. Hele, ale jestli to bude teď, jakože to poteče. Tak... ne, tak vemu engineu a... A budu vrtat. Adámku, zdraví, pus mě, zdraví tě strýda Tomík. Zamávej mu. No, a jenom pistolkou, tak jdem, na ně! A jdem! Co mám? Nulu. Pojď, vykoukni. Nazdár. Nebo let. A jo, já vím, že tam seš. Jsem mrtvej. Jo, je to lepší, je to lepší. I když furt pospává, ale už je to lepší. Teploty už nemáme, viď? Už je to v pohodě. Jak mohu sežrout, jo? Jdi na to! Je. Náboj, kurva. Já jsem stal jednotku. Pořád nula, jenom. Já jsem stal 60. Byl jednou a byl raný. Teď jete hop. Hop. to mám radost. Dajte šmejt, tyhle, to si balí. Díky Tomíku.
Oh. Velká střecha je, jo? Schválně, pojďte týpci, tahajte, pojďte. Pojď Kubo. Pojď, ukaž. Pepo. Antitka. Antitka, pořád hledá. Nenašel nic. Tak jde první jako předvoj. Pojď Pepo. Vydrť to, pojď. Jaj. Tak, teď nevím. Zatím to probíhá, ou. Ve věci nikdo? A je. Že by? A jo. Tak uvidíme, jestli Pepa doběhne nebo ne. Ou. Oh. Wow. Tam na levo, jo. Tam. Au. Dobře. Boj to mít jedničku. No, je tam. Vás. Dobře. Tady ten je divný prostě, tady ty separé arvole a tady ten, to nechápu. Dobře. Hello Corneo. Mm. Ještě jo, Titan Sabadier, vole, to je takový dotkař, vole, a hraje s ním, vole, moderátor, to mi vyndej. To nevymyslíš, vole. Cože? Nejde, on jde nahoru. To hraje Strayda Mateus nějaký. Víš? Ale píš. Píš. A fama, vidíš? SVC. Aj. Takový. Dobře. Je, já ho hitnul. Máme dvojku. Ano. Počkej. Jasně, na hit. Jo, jasně, to jo, ty vole. Jasný, jde tam skáru rychle. Dobře. Oh. A ten dement na střížce před helinou. Dobře. To je podívaná, ty vole. Pojď. Taky tam kropí, veď. Jak tam obsal? Hala. Oh, vostře! Vostře! Myslím, že trojku, Adamku. Jo, trojku. Ale
to možný. Stojí Eotech bot, volá. Hmm, tady to je taky, no. Oh. Nahoře. Na helině. Jsem to říkal, ne? Já jestli k tomu musím nějak do prkalace, no. Tak. Tak je nehoří. Utíkej! Utíkej, Mateus! Má tu SVC pistolku taky, koukám. Wow. Dobře ty. Tak běžel na mě. Kdyby ty jsou volkové, tak na mě miriu. Počkej, Adamku. Pytle. Kdo máš běžit, to jsou hopo. Jasně, já už běžím. Já už taky běžím, já už taky běžím, já jsem tady. Vy to vidíš, ne? Štyrku. Díky, Tome. Neměl. Upal mi. Jeden střecha, volá. Vyci brákama, upal mi. Upal mi? Máj snipu, Arnela. Jo. Vyci brákama, jeden. Saru na něj. Kdo mě tady střílí, tyhle? Jo, jasně. OK. Má hit, je u mostu, je u vody, u vody. Ty krásu. Pistolku! To jo, ty vole. Že trafí každý ráno, co vystřelí, ty vole. Je to lepší. Říkaj, já si to... Štyrku furt dám. Je to lepší. Já si mám nějak trafil. Dobře. Ale on trafí úplně každou ráno, co vystřelí. On ještě nemyslel. Ty vole, tady ten, to je hrozný, co oni dělají. Jo, jasně, díky, Tomíku, já ti to otevřu. Ukaž, počkej, máš to naladěný. Jo, dobrý, to naladěný. Můžeš. Jo, dobrý. Ano, dej si. Jo, už to je dobrý. Ještě, že tě tu mám. Což můj anděl strážný, Tome. Já to viděl! Já to viděl! Jak se holek? Jo, to jo, ty vole, on nemá tank, jo. Přední dveře, už nahitovaný. Oh. Dobře. Na dva. Na to kolik budeš mít? Fuj, ať jde pětku. A vůbec. A to tam hodím a mezi jdu tady s nima. Hele, to je snipí kucí. Vidíš to? Jasně, ty vole, my je na tříšce, jo. Mezi barákama! To není možný přece. Ale vzal jsem ho za sebou. Ale stejně tě ještě stih dát, rozumíš? A tam kropy. A on si tam v klidu vyleze, zaklikne a střílí, což je... V šesku! To vidíš? Jaj. Pardon? Vole, tě zabiju. Oh.
Já ty křížce zase. Je vzadu a bejzu. Nemůže mířit na mě. Jo, bude úplně vzadu. Minus. Nice. Pěkně. Pěkně. Dobře, to už je pluševil. To je za boudel toto. Hello? Sedmičku. A teď jdeme na defensiv. Cože? 7-2, jo. No, nejde k mostu. Já jo. Opět se seknu o dveře. Jony, máte ani to, co musel vykovat? Ne. Tam další kolo už pojdeme. Bude v tredu. Má hity. Nice. Ještě jeden tam bude Murphy. To je Murphy. Máte. Jo, Marfi? Marfi, ještě jeden tam je. Ale nevím, co má za stále se zbraní. Je na... U mostu! A já ho dostal! U mostu, u Heliny, u mostu, u tunelu. A má hit snipou, má hit snipou. Jo, tak je pořád u toho mostu, jo, pozor. Je tu, Vlade. Běh ho na těch Helině. Pěkně. Osmičku? Pohodě, máme osmičku. Díš? Ty vole, sklouněný je běží ještě. Jas. Dáš. On proběh, vole. Počkej. On se těl lag. Já se těl lag, ty vole. Jsi tu. Nice. Kde je ten poslední šulin? Jo. Vylez! Vylez, povinem! Pojď. Kde? Cože? Tak to jo, on skočí a on snipí mě, přitom se na ně cílou. To možný. No, mířil jsem na něj normálně. Normálně jsem na něj mířil a stejně jsem odjedl. Pátá. Střecha. Oh. Mateusi? No. To byl asi nějaký lak, viď? No devítku. Dobře. Wow, so like to... Ještě jeden, hovino. Jo, satelit, to je takovou noob mapu, hej. Ať jdu do řití, tejky. Za satelitom určitě. Náš base. Satelit nepojde ani nyní náhodou. Taky ne vůbec, to prděle. Satelit je blbá mapa. Ty vole, teď jsem ho měl na mužce. Dobrý, pěkná hra.
Jo. Zvláte, že jsme si zahrali, jo. Vyhráli jsme, Adamku. Vyhráli jsme. Dobrá práce. Plácni pořádně. Takže máme i dron, nebo něco. Hadron. Oni se to znali výhodu, lebo toto poznáme, ale jako, ak budu hrát s armou... Kafíčko! No, mohli bysme udělat kafíčko. Ale... Máte, jsme to s četek hitovali. Nemám už tam nic, koukej. No, dva hity išli. No, spíš nic. Co? A ty budeš jít tak něco? Co? To moderátora vyhoď. On ti vědět tuším bat na chat. Ti nemůžeš tady jako normálně, jako ban normálně? Ukaž, já ti to zapomněl. On vědět ban na chat, na chat, ale jakože ban do hry vědět iba admin. To je jak minu je kolik? Jenom jeden admin nebo jeden minu? Bývalo jich hodně, ale bohužel i admini chatovali, cheatovali, takže jich je míň. Proto ta hra jde do killu. To samé bylo na hře Dark Orbit. Tam tolik lidí botovalo v těch vesmírech, že to prostě vyházeli i adminy, protože ty v tom jeli taky. A ta hra se od té doby nehla nikam a možná bude i končit. Protože nedokázali, ale oni s nimi ani nebojovali, oni dostal si ban na chat, když si začal psát o těch hackerech. Dostal si ban na fórum, když si se ptal na hackery a podobně. Normálně takhle to dělali. Že prostě jenom, aby se o tom nemluvilo. No, tak jděte do hajzlu zrovu, vi. Tak se jim lidi na to vysrali. To prostě nepochopíš. Tady to s raketama. Ale tady by to chtěl taky nějaký hack. A becedu jo. Víš, že by ho nikdo neměl, ale jenom... Ukáž, tak se podíváme. ...postočil by zo. A skončila by akorát hra. O, malovánky, Pexeso je ta... ...písmenka, hele. Z rotačák, on tyhle, takovou bazuku by to chcelo. Ale tady si učíš psa. Stáleží to, nabej, se odpálí všeckých. To je hezká knížka, poděkoval jsi. Ano. Dobře. Počítat, hele. Kresli. Hele, nějaká... Vyplňovačka, vykreslovačka, hele, počítání, skládání, počítání, počítání, odčítání, čítání a malování. To je hezká knížka, vej, tak si ji schovej. Jo? Dobře. Tome! Jak? Kdo? Ten další týden mám dlouhej. To znamená, že pondělí, který pátek, sobota, neděle jsem v práci a tyhle ty řvou tyhle. Tak to mi to vyhrávám všechny. Pondělí, úterý, pátek, sobota, neděle jsem v práci a středa, čtvrtek jsem doma. Tak, abych byl přesný. Ale přemýšlím o tom, že bychom to pak vypli a že bychom si dali pohádku pro děti. Jo, dej si. Dáš si? No, ti ta babička ohřeje. Pane bože. No, dobrý. No, já jsem měl jeden, ty vole. Ale cípli jsme oba, vole. Tak. Ne. Tak to se zvědavej, tak jo, hele. Není problém. Není problém, ale CVčka hrát nebudeme, jo, budeme blbnout, a vždycky dám nějaký mapy a budeme blbnout, jo. Ne. Ne, lolko. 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 Ty jo, tak to se zvědavej. No, můžeme zablbnout, hele, na tom streamu to bude úplná bomba. Jo, mi vždycky je nejlepší pro mě, když hrajeme s botama, střívíme se tam, je prdel, prostě sranda, ale tohle je takový vážnější a moc mě to nebere, abych ti řekl pravdu. No. V pohodě, hele, na tom není vůbec nic těžkého. Tomu jménu taky moc nerozumím, jo, ono je nový totiž.
a strašně mě medí, protože se v tom moc neorientuju, ale nějak to dáme dohromady a já ti řeknu co a jak. A jenom, tam stačí jenom, aby jsme se dali, jenom se spojíme do přátel, já ti vždycky, ty vždycky jenom na mě klikneš follow, jenom klikneš za mnou do růmky a já to nastavím a zastřílím se, zablbnem si. Bude sranda, uvidí. Třeba to chytnej Jacka. Rafaela a Lorda. I když, nevím, no. Uvidíme. Je to dobrý. Dobrý, dobrý. Přepínám. Tak jak? Takhle to vypadá, kluci, strašně špatně. To znamená, že Peťa Tajnej něco provede. Jdi na louko, ne? Ne, na louko, ty vole. Peťa, tam ještě jednou, já jdem na lesíka. A ti dám lesík, vole. Ne, já přemýšlím, že to utnu a půjdu na kus pauzu. Kam chceš dát dolů? Do spa? Úplně dolů? Úplně dolů? Ještě pitu ostává. Pojď. Pojď. Po klobásu. Ale pojď, hele, má plnou pusu. Právě, ty jsi si na to vědíce. A máš ji až dole. A ještě jde, maminka, jaký to ukážeš. Si, senior Vela? Dej tam kus plavu, já se to ukáž. To počkej, to bych to musel schodit a vypnout tady, abych mohl jít. Ty vole, ale tam bude, no nevadí, já bych si mohl rozsvítit. Jenže kus pauza už znamená něco jiného, než bývalo. Za chvilku budem léta. Jasně, vrtulníkem. Ale než to sním, tak budem léta. Ne, až to sníš. Ptáku? Je tady ptáku? Jaký ptáku? Jaký ptáku? Unit ptáku, že má rád ptáky. Ne, to je und, to znamená, že ho má jako... Ne, že ho má jako utnutý, víš, jako, jsem jako bez ptáku, víš, jako. Jo, takže bez ptáku. No, proto má jméno uvázaný na traumu, že má z toho trauma, jako víš, jakože. Ach jo. Přesně to má. Se líbí vždycky vadí. Kivo, husto kutu přísně to řekl. Koukal, nic ne. Ty míry a prohry, ne? Okej, přátelé. Kamarádi, vypínám stream a jdeme na kus pauzu, to znamená, že stream bude pokračovat, ale úplně někde jinde.